5 stupňů doleva, 10. Ještě jednou. Povolte kluci nahoře tu plachtu. Zkus to. Druhej šot napněte, druhej, tady ten povol. Plachty sem zase. Přitáhněte jí. Tak to je mořská kytara a daleko těžší je tu kytaru naladit, než na ní hrát. Když máš doma mapy a jsou na nich staré trasy, třeba jako kolem Hornu nebo kolem Antarktidy, a teď vidíš, jak jsi tam vedl tu loď, pozici od pozice, máš tam vyznačený kurz, tak se to má po plavbě vygumovat a si říkáš, už se tam nikdy nepodívám třeba, tak to ani nebudu gumovat. Když takovou mapu po letech vezmeš do ruky, se ti až chvějou ruce, jak si vzpomeneš. Za prvé na ty zážitky a za druhý bys tam chtěl plout. A já myslím, že člověk by se jak zločinec měl vracet na místa svých činů, takže pevně věřím, že ještě ty staré mapy budu potřebovat. Mořeplavbu nechápu jako jachting, co by sportovní odvětví, ale jako životní styl. Potřebuje proto spíše dům na vodě, nežli na pevnině. Říká mořeplavec Rudolf Krautschneider a nejspíše proto se mu moře a oceány staly druhým domovem. Svou touhu po objevování mořských dálek nacházel už v dětství v příbězích dávných mořeplavců, jež přímo osudově zasáhli do jeho života. A snad i proto se tak rád vrací na místa, kde o nich prvně četl. Když se vracím z moře, a někdy je to třeba i po několika letech, tak mě to táhne vždycky do města Znojma, protože to je město mého dětství. Staré město je asi nejúžasnější část světa, kterou jsem já vůbec kdy poznal. A myslím si, že staré město znám velice dobře. Domečky, které obklopují kostel, skoro bych řekl jako kuřata kvočnu, tak dávají tušit, že mezi nima jsou úzké uličky, kde jsem s partou kamarádů, a to si myslím doopravdy, strávil 10 let nejúžasnějších ze svého života. Jestli jsem měl v životě někdy štěstí, tak to hlavní a největší bylo, že mě vlastně z Rakouska jako malýho kluka přivezli právě do Znojma. A jestli se někam budu vracet, tak to vždycky bude Znojmo. Domek, v němž bydlel se svým dědečkem, uličky mezi starými hradbami, kostel svatého Mikuláše. To jsou místa, která v něm pokaždé evokují vzpomínky na klukovská léta. Nejsilněji však do života malého Rudolfa zasáhl právě jeho dědeček a kdo ví, nebýt jeho, třeba že sám moře nikdy neviděl, dost možná by kurz osudu největšího českého mořeplavce nabral úplně jiný směr. Šli jsme s dědečkem po městě a říkal jsem třeba, proč je ta dlažba taková ošklivá? Děda se usmál a říkal, víš, to jsou kočičí hlavy. A po těch kočičích hlavách, když se na ně podíváš, dobře podíváš, tak bys tam možná našel i takový hlubší škrábance, víš, a to je od kopyt českých králů, kteří tady jezdili na hrad. Jsem do kostela ke svatému Mikuláši, jsem chodil s dědečkem ráno, když tady nikdo nebyl, a on mi tady vlastně poprvé ukázal svět moře. Kazatel na vetvaru globu je plná mořských dálek. A co mě jako kluka nejvíc fascinovalo, že vlastně svět je samá voda a pevniny je opravdu málo. Možná, že tady jsem také pochopil, že kdo se pohybuje po vodě, je normální. Dívej se, jak je ta mapa krásná. Jsou tady vlastně
ostrovy Afriky, Kaberské ostrovy, Kanáry, Madeira, ale taky je tam Island a Faerské ostrovy. A Dánský průliv mezi Islandem a Grónskem. Je radost na takový mapě plout. Řeka Dyje, to bylo moje první moře. Odtud jsem vlastně na svých malých lodičkách, které jsem vyřezával z kůry, vyplouval do neznámých a dalekých krajů. Ale i když jsem později postavil možná 10 velkých námořních lodí, tak mojí největší lodí, kde jsem prožil opravdu ty neuvěřitelné dobrodružství, to byl balvan na řece Dyji, který dneska už není vidět, protože je tady přehrada. Ale na tom balvanu jsem ležel se zavřenýma očima a ten se změnil v nádhernou loď anebo vor a já jsem se nechal unášet časem, okolo šuměla voda. A já si někdo nejsem jistý, jestli třeba ty moje skutečné zážitky později v dospělosti, když jsem navštívil všechny kontinenty a proplul všemi oceány světa, jestli ty zážitky skutečný byly hezčí a lepší, než ty zážitky v dětství na tom balvanu. Svou dětskou říši snů a fantazie opustil Ruda poprvé na Vranovské přehradě, u kormidla skutečné lodi. Sotva 17letý se pak s přáteli vydává na malé plachetnici po Dunaji. V Rumunsku jim však jednou v noci loď ukradli, a tak první plavba k moři skončila předčasně. Já jsem pak celých dlouhých 10 roků vlastně o moři snil a pak jsem se mořem zabýval tak, že jsem si opravil vlastně jednu loď, kterou jsem koupil v Brně, jmenovala se Vela. Připravil jsem ji na oceán. Na této 7metrové lodi sbíral své první zkušenosti a učil se být námořníkem. Nejprve na hladině Baltského moře, pak pokračoval až k Shetlandským ostrovům a během další plavby zamířil ještě dál za polární kruh do Grónského moře. Při dramatickém návratu v rozbouřeném Atlantiku si Rudolf uvědomil, že na jeho vysněné plavby k severu Vela nestačí, a tak se rozhodl postavit pevnější loď. Světlo světa tak spatřila Polka. Ocelová loď polského konstruktéra Jana Mlynarczyka. Na svou první plavbu vyplula v roce 1979. Kurs tehdy směřoval na Špicberky. Já jsem tady kdysi plul z plachetnici Polka až do zátoky, kde ztroskotala polská loď, která se jmenovala Otago. Tam jsem z Polska vezl takový kamínky. V té zátoce jsem je hodil do vody. A pak jsem pokračoval dál směrem na Špicberky k ostrovu Edža. A při zpáteční cestě jsem se zastavil u ostrova Hopen a ten má vztah k České republice, protože Julius Paires Teplic jako první člověk ten ostrov přesně zaznamenal do mapy, takže šel najít. Do té doby ten ostrov pořád někdo hledal, protože ty geografické údaje dělané astronavigací daleko na severu byly nepřesné. V ledových polích někde daleko na Špicberkách nebo v Grónském moři nebo na Antarktidě má člověk chvíle má pocit, když se dostane do ledového pole a nemá správný navigační přístroje a loď není tak pevná jako třeba Nansenova Fram, tak si říká, tak teď už se to nepovede. Ale moře je přívětivější, než si my všichni myslíme a vždycky se nakonec podařilo, že jsme celí a živí všichni přijeli domů. Kromě severního Atlantiku se s Polkou vydal Ruda sám i daleko na jih až k ohňové zemi. Jenže ani tahle loď jeho sny nenaplnila. Lákali ho plavby v těch nejtěžších podmínkách a tak se pouští do stavby další plachetnice s příhodným názvem Polárka. To vlastně byl takový tank na vodě, takový traktor, s kterým jsem třeba obepoval Antarktidu. Plavba trvala skoro 4 roky. Polárka, jak Ruda sám tvrdí, byla tou nejlepší a nejbezpečnější lodí, jakou kdy měl. I proto se s ní odvážel do oblastí pověstných řvoucích čtyřicítek, zažil bouře s rychlostí větru dosahujících až 200 km v hodině a chystal se i nafilmovat proplutí hurikánem. I když tuhle zkušenost Neptun Rudovi zatím nedopřál, s Polárkou během 10 let plul všemi oceány. Ze všech lodí, na nichž se plavil, byla nejdéle jeho domovem a proplul s ní místy, jimž se většina i těch nejzkušenějších světových mořeplavců raději vyhýbá.
Jižním Indickém oceánu, kdy ten vítr přesáhl 12 kalibo forta a vlny dosahovaly 15, možná 20 metrů a člověk myslí, že už ta další vlna tu plachetnici převrátí. Když to pak jako přežije a moře se zase sklidní, tak se na to sice zapomene, ale ve stínu duše tam zůstává přece jenom nějaká taková ostrá líha a pak stačí i po letech si na to večer vzpomenout a člověk vlastně nemůže usnout. Ale stejně si myslím, že to všechno k moři patří. Moře je pro mě něčím nadpozemským právě proto, že je nad dnem toho oceánu. A lesy, to je vlastně takový naše pozemské moře a s mořem má ten les i hodně společného. Například vůni, šumění větru, vlnění korun. Prostě les a moře je pro mě jedna veličina. Snad proto mu oba světy často splývají a tak i když zrovna stojí v lese pevně nohama na zemi, pohled do korun stromů ho pokaždé vrací na moře. Vždyť kmeny stromů to jsou vlastně stěžně lodí. Ostatně dva z nich, které z bezpočtu těch, jež jako dřevorubec za svůj život porazil, nesou plachty jeho zatím poslední lodě Viktorie. Polští jachtaři mě vlastně ukázali loď, která stála jako šípková růženka 30 let v hangáru, nedodělaná, jenom kostra, taková smutná Viktorka. Já jsem ji chtěl v Čechách stavět od nuly, ale když jsem ten trup viděl a slyšel jsem příběh ty lodě, tak mi bylo jasné, že tohle je ta moje Viktoria. A tak jsem ji koupil, jsem ji od majitelů, což byli staří námořníci. A když jsem jim ty peníze zaplatil, tak oni udělali poradu a v obálce mi je přinesli zpátky a řekli, vem si je, ty to budeš na dostavění lodi potřebovat. A Viktorku jsem chtěl hlavně proto, že my žijeme takzvaně v moderní době. To znamená, že všechno musí být rychlý až bleskový. A já jsem chtěl loď, která pluje pomalu, nemotorně, dlouho. První rok jsem vlastně plul s Viktorkou z Evropy do Afriky a do Střední Ameriky a potom na Floridu bez motoru. Myslím, že to byla moje nejdobrodružnější plavba vůbec v životě, protože v novověku nikdo s takovou lodí, a řekl bych ještě s takhle zelenou a nezaučenou posádkou, nikdy takovou plavbu nevykonal. A myslím si, že když jsme dopluli na Floridu, že jsme se neměli za co stydět. Viktorie splnila Rudovi snad vůbec největší z jeho dětských snů. Vrátila ho totiž do příběhů dávných mořeplavců, o nichž kdysi tolik četl. Postavil repliku karaky, typu lodi, na které roku 1519 vyplul na velkolepou cestu kolem světa Fernão Magalhães. Já bych řekl, že při stavbě této lodi mi pomáhalo tak asi 300-400 lidí. Já jsem ve své knize o Viktorii většinu z nich popsal, ale to moje poděkování směřuje hlavně do Polska, protože původní část stavby vznikla v Polsku a bez mého, řekl bych, soužití s polskými jachtaři by vůbec nic takového nebylo možné. A myslím si, že to, že Viktorie pluje, plula a bude plout, mým takovým snem je, aby její plavba nikdy neskončila. A ideál je, že bych našel partu mladých lidí, kteří by po mně tu loď vzali do svých rukou. 18-metrová Viktorie plula ve stopách Magalhaensovy lodi a na cestě kolem světa překonala na 50 000 námořních mil. Ruda sám však v Americe vyměnil její palubu znovu raději za polárku. Více než tropické moře ho lákaly oblasti severního Atlantiku. Na moři je ten, kdo tam chce být, tvrdí bez výhrad a i když musel svému přesvědčení v životě mnoho obětovat, osud mu stejnou měrou nadělil tisíce zážitků, dobrodružství a neopakovatelných setkání. Další přistání třeba na Krozetových ostrovech
průměrný vítr na Krozetových ostrovech v roce 8 bofortů. Takže to bylo za velikého uraganu. A když jsme se nakonec ocitli v zátoce, kde kotva chytila a plny se sklidnili, tak si člověk myslel, že se dostal přímo do ráje. Je prostě stovky míst, na který si člověk rád vzpomíná. Třeba ostrovy Karguleny, Vánoční zátoka. Mě až bušilo srdce, když jsem si představil, že tady první přistál anglický mořeplavec James Cook. Prostě neuvěřitelný. Já jsem najednou stál s plachetnicí na stejném místě a chodil jsem vlastně po břehu stejně jako on poprvé před 250 lety. To jsou zážitky, kde člověku ještě po letech buší srdce. Nebo když v 5 hodin ráno zašera najednou uvidíte po pravoboku na východní straně ostrov, Sloní ostrov, Elephant Island, ostrov, na kterým přistál Shackleton a z kterého se pak vypravil na malým člunu se 4 lidma na jižní Georgii a přivolali pro svoje kamarády záchranu. To jsou všechno body, které pro člověka, který miluje cestování a moře, to jsou prostě body asi stejné jako pro matematika Rudolfovo číslo. Prostě úžasný zážitek, který možná není jako navenek, ale je vnitřní a člověk tím žije potom po zbytek let, možná až do konce života. Když se mě někdo zeptá, proč to dělám, tak odpovídám, protože v Čechách moře nemáme, tak se snažím mořem nakazit co největší množství lidí. A tou nejlepší cestou k oné nákaze jsou jistojistě Rudovy knížky. Dosud jich napsal, ilustroval a vydal rovný tucet, ačkoliv, jak sám říká, píše stále jen jednu knihu na jedno jediné téma – lidé a oceán. Napsal jsem taky celou řadu knížek jenom v polštině, což je mi líto kvůli českým čtenářům. Polsko je můj druhý domov, protože z polských přístavů vyplouvám na moře 40 let. A proto jsem ty knížky napsal, abych těm Polákům za to, co mi dali, taky něco vrátil. A jsem nejenom člověk, který knížky píše, ale jsem hltavý čtenář a vlastně celý život čtu. A na lodi mám vždycky velkou knihovnu a bez knihy si skoro život nedovedu představit. Moje první knížka se jmenuje Lidé a oceán. A do dneška vlastně nevím, jestli větší oceán jsou ty lidi nebo ten skutečný oceán, protože ten skutečný oceán má vždycky břeh, i když je veliký a nedozírný, ale myslím si, že lidská touha, lidská fantazie nemá břeh a je prostě největším oceánem v kosmu. Takže jsem strašně šťastný, že jsem se tu malou drobnou kapičkou do toho moře snažení těch lidí, co píšou, mohl taky nějak přidat a přičinit. V tom mým hledáčku, který jsem rozprostřel po celé zeměkouli, uvízly tisíce fantastických lidí. A já k těm 12 knížkám, z nich vlastně polovina jsou cestopisy, tak jsem si vymyslel jeden takový cestopis, na který se hrozně těším a ten se bude jmenovat Jak jsem hledal mrkev a cibuli. Protože si vůbec nemyslím, že orchidee v Brazílii jsou něčím lepší než cibule na zahonech v Čechách na zahradě. Takže nejenom cestopis z Brazílie a z Jižní Ameriky a z Antarktidy a z Grónska, ale taky cestopis ze zemí českých a myslím si, že ten celý svět je úžasný a v tom úžasu je vlastně i ta naše malinká zemička, kam se každý z těch cestovatelů rád vrací a odloží někde ten pytel a ty toulavý boty. A možná to tak neřekne jako veřejně nahlas, ale každý je šťastný zase, že je tady u nás doma. A možná právě myšlenka na domov, tak důležitý pro každého, zvláště je-li od něj nadlouho odloučen, přiměla Rudu pomáhat těm, kteří ten opravdový nepoznali. Dětem z dětských domovů. Jeho projekty a akce jsou pro všechny vždy zárukou zábavy, poznání a dobrodružství.
za mnou přijedete nejradně. Strýček Ruda zkrátka nikdy nesklame, ať už se s ním vydají po Šumavě v sedlech koní, nebo plují na plachetnici, či s vikingskou lodí Huck, kterou pro děti postavil a připravuje další. Kdo ví, možná někdo z nich jednou půjde v jeho šlépějích. Ve stopách muže, který na moři strávil celkem 8 let života a zdolal na 200 tisíc námořních mil. Úkol pro nástupce Rudolfa Krautschneidera věru nelehký. Rudo, pojedeme daleko. Já navrhuji, aby jsme pluli na konec světa. Já vím, že to není daleko, to není daleko, to je kousek, jako, jo, ale je to tam nejhezčí na konci světa, víš? A na konci světa to je všude tam, kam doplujeme. Takových zkušeností díky Rudovi mají naši děti spoustu a myslím si, že jeho návštěvy nám vždycky přináší něco dobrého. Ve všem, co dělá, tak má na paměti to, že mezi námi žijí děti, mladí lidé, kteří nemají to štěstí, že vyrůstají v rodině, která je schopná je podržet, která je schopná jim dát dětství v tom smyslu, jak ho běžně chápeme, a která není schopná je ani pořádně podržet v okamžiku, kdy stojí na prahu dospělosti a mají se postavit životu čelem. Tak to je věc, kterou si myslím, že pořád vnímá a spoustu svých aktivit směřuje tak, aby nějakým způsobem děti zasáhly, oslovily, a zase je to posouvá kousek blíž prožívání života naplno bez zbytečných berliček. No ještě řekněte jak. Když se staví loď, tak nejdéle ji staví ten, kdo ji nepotřebuje. Já potřebuju loď vždycky a zoufale, takže stavba každé lodě trvá rok, maximálně dva. A v zadní části budou dvě kabiny, vprostřed, jako obvykle, v hlavní mese bude stůl a dvě koje, které se budou užívat zároveň jako sezení. A v přední části bude vodovod, toaleta a koje. Myslím si, že jsme národ námořníků. A to, co je překvapující, řekl bych, pro celý svět, a co je absolutní světový rekord, je to, že žádnej Čech nikdy na plachetnici na moři nezahynul. Tajně doufám, že ta statistika se žádnou další mojí plavbou nezmění. Ruda byl pro mě vždycky neuvěřitelný mořeplavec. Já jsem na něm vždycky obdivovala jeho schopnost být na moři i ve chvíli, kdy se to mnohým nedařilo. Dokázal o tom potom psát výborné knížky, které mám ráda, které jsem všechny četla. Ale zase na druhou stranu v poslední době z něj mám pocit, že trošku nezaznamenal to, že se doba změnila, hodně se změnila, a že i český jachtaři nebo námořníci mají možnost proniknout do světového jachtingu za pomoci sponzorů se dostat tam, kam to dřív vůbec nebylo možné. A to Ruda odsuzuje a neuznává a pořád se snaží dál a dál probíjet sám na vlastní pěst. Což je určitě obdivuhodný a je to skvělý, že takový lidi existují a že posouvají ten český jachting někam dál i touhle cestou. Já teď připravuju plavbu plachetnice Victoria. Vlastně se možná bude jmenovat Golden Hind. Plavbu do Jižní Ameriky a hlavně na Antarktidu. Daleko na jih. Já bych hrozně rád, aby tahle tato plavba byla dostatečně dlouhá, aby jsme strávili v pásmu Antarktis 2 roky. První člověk na světě, který vplul do Drakeovy úžiny, byl Sir Francis Drake, po něm se taky ta úžina jmenuje. A já doufám, že po takřka 500 letech se tam Victoria, to znamená typ karaky, vrátí zpátky. A já bych si hrozně přál, aby ve chvíli, kdy budu přeplouvat Drakeovu úžinu, já doufám, že se to podaří, aby ten dědeček mohl být se mnou, a když už se mnou nebude fyzicky, tak já opravdu ho nosím celý život v srdci, protože to byl člověk, který mi ukázal světlo na konci tunelu. Já ho tam pořád vidím, i když všichni tvrdí někdy, že je tma. Když nějakou loď mám, tak ještě další stavím. Jednu nebo dvě. Já vůbec nevím, jestli je radostnější práce nad to stavět loď. Vlastně o žádný radostnější ani nevím. Tak
se to krásně houpe, co? Už jsem zase nebyl 3 měsíce na moři, to je hrozný. Radost.